Dobrý den, vítejte u zpráv z regionu. Městem Kunovice zase po dvou letech projela jízda králů. 26 jezdců doprovázelo letošního krále Adama Hlaváče. Po dvou letech se do Kunovic vrátili pečlivě nazdobení koně a královská družina. V letošním roce navíc vstoupila jízda králů do jubilejního 20. ročníku od svého znovu obnovení. Vše začalo slavnostním přijetím královské družiny v klenbovém sále panského dvora. Hlavními hvězdami byli samozřejmě jezdci družiny a hlavně letošní král Adam Hlaváč. Ten měl svůj čestný úkol už předem daný. Já jsem měl 15 měsíců, mě babička vozila v kočárku a pan Milan Stašek neměl král, tak zašel za mou babičku a říkal, že prý nemá krála. Babička říkal, že už nemusí hledat, že má tady král, takže jsem tam zapsaný už 11 let. Adam se na svůj úkol těšil, roli krále totiž bere jako velkou čest. Určitě to bude má pocta, že budu králem a tak. Tak asi skvělý zážitek. Páteční program byl jen malou ochutnávkou toho, co se chystalo na celý víkend. V sobotu městem například projelo defilé kočárů tažených koňmi. Na těch se pak mohla až do večera povozit také veřejnost. Máme tady povozy z Boskovic, z Tlumačova, Břest u Hulína, Milokošť, Ranč Nevada, Včelary. Zajímavý je třeba tady tento žebřiňák, což je největší žebřiňák na střední Moravě. Je to žebřiňák, který je v muzeu kočáru u pana Obra v Čechách pod Kosířem. Zajímavý je ten zápřah, který mám na mysli ty koně, protože to jsou brabantské koně, které váží bezmála jednu tunu. Hodně netradiční koně u nás, které se používají zejména v Beneluxu na rozvážení piva. V programu pak nechyběla vernisáž prací žáků Uherskohradišťské umělecko-průmyslové školy, kteří tvořili oděvy s folklorní tematikou, soutěž malých verbířů a samozřejmě ani vystoupení muzikantů a tanečníků okolních a hlavně domácích folklorních souborů. Neděle pak byla ve znamení vyvolávek a slavnostní jízdy. Pro povolení si všech 26 jezdců přijelo před radnici. Jo, jo! Běženci se rozběhli do Evropy na všechny strany! Mě to dojímá, protože když vidíte ty generace, které rostou a krásně si to takto předávají, tak je to pro mě strašně dojemné. Letošní jízdu králů podpořilo také nádherné počasí, které dá barevnému zdobení koní i pestrosti krojů náležitě vyniknout. I proto jízda králů opět přilákala tisíce zvědavců. A komu by to bylo málo, může se už tuto neděli vydat do Vlčnova. I tady budou připraveni krojovaní koně a mladý král. Město Kroměříž zahájilo návštěvnickou sezónu. Stalo se tak v sobotu, a to s velkou parádou. Na náměstí totiž přijel Karel IV. Se svou družinou. Město Kroměříž slavnostně zahájilo letošní návštěvnickou sezónu. Stalo se tak prostřednictvím středověkého dne, který zároveň připomněl hned dvě návštěvy krále a císaře Karla IV. Ten v sobotu osobně zavítal na velké náměstí, kam doputoval s celou družinou od kostela svatého Mořice. A panovníka stejně jako tehdy vítali davy lidí. Poprvé tady byl v roce 1340. Zajímavostí je, že zrovna u nás podepsal svou bulu, že Uherské Hradiště bude královským městem do budoucna. A potom zde byl ještě v roce 1342, kdy naopak kroměřížským občanům dal právo vařit pivo a prodávat ho ve vzdálenosti jedné míle od hradeb. Tohoto důležitého práva ve městě rádi využívají dodnes, což bylo vidět i na ploše náměstí, kde byly pro zájemce přichystané stánky s občerstvením, ale i sortimentem lidového jarmarku. Lidé se pak mohli pobavit s šermíři, středověkým ležením nebo třeba dobovou muzikou. Součástí Karlovy družiny se stali i studenti zdejšího arcibiskupského gymnázia i se svým vychovatelem. Vystupujeme tady ze společnosti Cruentus a Mediavita. Cruentus je šermířská taneční skupina a Mediavita je hudební skupina. Je to náš kroužek na arcibiskupském gymnáziu a jsme moc rádi, že se tady můžeme setkat se všema kamarádama. Milujeme 13. až 15. století, 13. a 14. století, to je naše období. Já jsem přes školu, že jsem uviděla, že je vlastně kroužek šermu, tak mě ten šerm zajímal už od malička, tak jsem přihlásila. S 1,5 ručním mečem a s kordem.
Nám vlastně říkají, jak v té době žili, co dělali a co vlastně jedli a různé zajímavosti o jejich životě v té době. Letošní turistická sezóna bude v Kroměříži obzvlášť nabitá. Budeme tady mít takzvaný videomapping, kdy budeme promítat na radniční budovu různé obrázky a myslím si, že v České republice se to moc nedělá. Budeme tady mít na náměstí rozdělané velké obrazce 8x8 metrů, takzvané 3D obrazy, kde když si turisté stoupnou, se dostanou v 3D obraze do dávné minulosti Kroměříže. Kromě výročí Karla IV. Si město vzpomene i na jubileum malíře Tiziana. Jeho slavný obraz Apollon a Marsyas je součástí zdejší zámecké obrazárny. Varhaní hudba v podání mistra zněla v neděli v Napajedlech. Ve zdejším kostele se představil pedagog brněnské JAMU David Postránecký. Monumentální, ale i jemné a křehké mohou být tóny varhan v rukou mistra. Přesvědčit se o tom mohli obyvatelé Napajedel, pro které byl na nedělní podvečer přichystaný v kostele svatého Bartoloměje varhaní koncert. Hlavním protagonistou byl pedagog brněnské JAMU David Postránecký, který své studenty vyučuje varhaní improvizaci. Zajímá se také o historii a archeologii. K trochu netradičnímu nástroji jej ale přivedly pravidelné návštěvy bohoslužeb. Jsem chodil od malička do kostela, takže jsem slyšel varhany, takže varhany se mě strašně zalíbily pro svou tajemnost takovou. Nejdřív to byly vesnický varhany někde v Hloboukách u Brna, který se mě zalíbily v tom, že tam se hrál i nohama. Jo, tak už jako malý prcek jsem chtěl hrát na varhany kvůli tomu, že jsem se mohl zašlapat pořádně. Pro své nedělní vystoupení si David Postránecký vybral díla Bacha, Lista nebo Regra. A jelikož ji sám vyučuje, nesměla samozřejmě chybět ani improvizace. Varhany v Napajedelském kostele jsou podle Postráneckého velmi zajímavým nástrojem, který poskytuje hráči široké pole působnosti. Tyto varhany jsou čistě mechanicky. Jo? Všechno je tam vedený tahýlkama, abstraktama, není tam žádná elektrika vevnitř. Takže nejsou tam žádný paměti, žádný takzvaný secry. Všecko si varhaník musí, buď si to vytahuje sám, nebo má na to pomocníka. Jo? Já jsem si tady vzal trošku nekonvenční literaturu, která se běžně na tyto nástroje jako nehraje, no, ale na druhou stranu mám šikovnou registrátorku, takže jsem to trošku riskl a má tam toho registrování, toho tahání, vytahování a trošku víc, ale tak snad to už nějak zvládneme. Aby ani návštěvníci koncertu nebyli o všechny tyto činnosti varhaníka ochuzeni, nechyběla projekce z kůru na velké plátno v lodi kostela. Lidé si tak mohli vychutnat krásu hudby i zajímavé dění nejen na klaviatuře. Stovky vzorků čekaly na návštěvníky výstavy vín v Dolním Němčí. Vzhledem k termínu akce šlo zřejmě o jednu z posledních příležitostí, kdy víno okoštovat ve velkém. Výstavy vín jsou na Slovácku velmi vyhledávanými společenskými událostmi, kde jinde je totiž možné ochutnat množství vynikajících vzorků a setkat se přitom s přáteli, často i s hudebním doprovodem. Právě takovou příležitost nabídli v sobotu odpoledne obyvatelům Dolního Němčí zdejší zahrádkáři. V kulturním domě bylo pro zájemce připraveno k ochutnání na 350 vzorků. Nejstarší víno je z roku 2008 a je to červené víno, Frankovka. A z bílých vín je nejstarší z ročník 2010 a je to Riesling Rýnský. Tento ročník je kvalitnější jak předchozí ročník. Vína jsou se zbytkovým cukrem, převážně jsou vína polosladká nebo výběr z hroznů. Kyselinek chybí, jelikož ten rok byl loňský velmi slunný. Pochutnávali si tak zejména milovníci sladších vín. Ke srovnání se v Dolním Němčí sešli kromě vzorků z okolí také vína ze Slovenska, Dolních Věstonic nebo Moravské Nové Vsi a Velkých Bílovic. Košt vína organizují zdejší zahrádkáři už 16 let. Jsou tady i vinaři, je tu zhruba 7 vinařů, jo, kteří vyrábí víno. Vinice tady nemáme, ty tady byly v minulosti. Většinou všechno vína jako dovážíme, kupujeme od pěstitelů
jak z jihu, tak i něco ze Slovenska. Zahrádkáři i v letošním roce dělali, co mohli. Nechyběla cymbálovka, dobrá nálada i grilované speciality. Jednu hořkou pilulku ale musí organizátoři polknout každoročně, a to nezájem místních. Vždycky nás trápí návštěvnost. Návštěvnost, a to většinou tady, co se týká hostů, jsou cizí. Ono je to ku podivu, že místní občané nevyužijí toho koštu v takovém hojném počtu, jak někde v jiných okolních vesnicích, kde mají tu tradici lepší, nebo jsou více zaměření na to víno. Dolněmčanský košt byl jednou z posledních možností, kde se daly vynikající vzorky ochutnat. Sezóna je totiž pomaličku u konce. To je z regionu vše. U dalšího vydání se těším zase na viděnou.